Dobrý den, teď jsme tady v prostoru na výstavě Jana Křížka, v prostoru, který je věnován Foyer Art Brut, což byl legendární prostor v Paříži, který byl věnován této vlastně syrové tvorbě, kterou začal Jean Dubuffet po válce sbírat a začal vytvářet sbírku a otevřel si i výstavní prostor, kterému se říkalo Foyer Art Brut, který byl velmi prestižní v suterénu, velmi prestižní galerie na náměstí Vendôme v Paříži. A když začali v tom prostoru instalovat první výstavu, tak Křížek právě přijel do Paříže tehdy původně na 3 měsíce. Měl to štěstí, že se prostřednictvím jednoho českého malíře Zdeňka Přibyla seznámil se španělským sochařem Honorio Condoyem. Ten mu poskytl svůj ateliér a u něj Křížek vytvářel malé sošky. Kameny si na to vozil metrem z jednoho staveniště, takže ty sošky vlastně vycházely z tvaru a velikosti kamenů, které si dopravil do toho ateliéru. A Honorio Condoy vlastně byl velmi překvapen křížkovými sochami, velmi se mu líbily i způsob jeho práce a řekl svému příteli Michelu Tapiemu, kterého tady máme právě v tom prostoru Foyer Art Brut, protože Tapie byl pravá ruka Jeana Dubuffeta, pomáhal mu s tou sbírkou a s instalací výstav. A Michel Tapie právě instaloval vůbec úvodní výstavu v tomto prostoru a okamžitě tam křížkovy sochy zařadil, byly tam vlastně jsou to ty malé sošky podél stěny a vedle nich jsou ty černé jakési patníky, kterým se říká Millerovi vousáči, což je název, kterým jim byly dány. Jsou to anonymní sochy podle jména sběratele, který je sbíral. Křížková díla tady bylo na této už dnes legendární výstavě vedle velmi známých děl a vedle známých umělců Art Brut, tehdy ještě tedy teprve objevených Jeanem Dubuffetem, ale dnes velmi známých jmén, byl to Adolf Wolfli, Alois, Corbas, Crepin, Hernandez, právě ty Millerovi vousáči a řada dalších. A my jsme se tady pokusili vlastně tuto mýtickou výstavu částečně rekonstruovat, respektive v náznacích tady navodit tu atmosféru toho prostoru a podařilo se nám díky zápůjčce z francouzské sbírky ABCD vlastně tady sem dostat i ta velmi známá díla těch známých umělců Art Brut, například právě Joseph Crepin, Hernandez, Alois a Adolf Wolfli.